Čango, jdeme, pojď. Čango, tam odsud jsme přišli. Koukej. Čango. No, nepočem. Ty jsi šikovnej. Ty jsi šikulka, viď? Koukej, co je to tam. Tak pojď, jdeme. Pojďte, mám. No, hezky vedeš, no. Hezky vedeš. Epa tě mám. Co? Co k ním čakuješ? Co? Dobrý to máš? No. Tam ne, tam jsou psi. Tam jsou psi a auta, víš? No. Tak jako mám se běžet. Tak jo, běžíme. Já jsem ti řekl, fuj tady ten kabel. Jsem tady. Zdraví, kam mě dovedeš. A dál. Hej, Django, pojď. Pojď sem, pojď. No to jelo, heď. No. Dáme pauzu. Bych chtěl do stínu, heď. Tak přesně tam tě nepustím. Ale líbilo by se ti to, teď ti můžu slíbit. Víš, že chodíme doma zpátky. Víš to líbilo?